Mix Nutrition. Na telefónnej linke mám Milana Šátka. Ja pripomeniem tým, ktorí nevedia. Milan je veľmi ambiciózny český mladý kulturista, ktorý aktuálne zmenil trénera a vlastne aj o tom som chcel sa s Milanom rozprávať. Takže Milan, ahoj. Ahoj, zdravím všichni. No pre mňa bolo samozrejme aj pre mňa prekvapením, že si odišiel od svojho starého trénera, dlhoročného trénera Vlada Pajiča. Otázka je dôvod, prečo si odišiel a prečo si sa začal orientovať viac na tú slovenskú trénerskú scénu? Tak my sme se s Vláďou vlastně rozešli kvůli tomu, že jsme se na tom dohodli, protože ta naše spolupráce a vůbec ten vztah už se jakoby přenesl do takové úrovni, že jsme byli víc kamarádi a řešili jsme často i osobní věci, začalo se to už plést do tréninku a do přípravy a oba dva jsme usoudili, že by bylo i pro mě dobré vyzkoušet zase někoho jiného, zjistit jiné metody, které by mě mohly posunout dál. A já jsem vlastně přemýšlel, na koho bych se obrátil a říkám si, že u vás na Slovensku vždycky jakoby, ti kulturisti mají dobré formy a jste kdyby o krok před námi, před Čechy, tak jsem si říkal, že docela dobrá volba by mohl být třeba Marián, protože teďka se dostal, že je do profi a určitě o to má hodně zkušeností a tak jsme se spojili a nakonec jsme se domluvili a jsem rád, že jsem to udělal, protože vlastně i po tom setkání s Mariánem jsem viděl, že tohle asi bude fungovat a mám z toho dobrý pocit. To, že Marián ťa bude připravovat na amatérskou olympiu, zarezonovalo na Slovensku, bylo tam veľa ohlasov na tuto informáciu. Ako ty vnímaš to stretnutie s Mariánom, lebo absolvovali ste už prvé stretnutie? No ten pocit byl dobrý, já jsem k němu vždycky měl respekt, já ho znám vlastně ze soutěží i z různých vlastně veletrhů. Vždycky jsme se zdravili, občas jsme se i bavili, ale teďka jsme se poprvé jakoby bavili víc, jakoby otevřeněji a celkově ten jeho systém té přípravy a toho, jak se na to dívá vlastně na ten celý proces, tak to ve mně vyvolává taky pocit, že to bude vážně odpovědně, že každý detail hraje roli a že to bude i hodně jakoby zaměřené přímo na to, jak já potřebuju, že jsme komunikovali, co mi sedí, co mi nesedí, co je potřeba udělat. A mám z toho opravdu dobrý pocit a věřím mu. Takže tady tohle v tomto směru si myslím, že to bude zajímavé a jak jsem říkal, jsem z toho docela nadšený a těším se. No, je tajemství, že s Mariánom spolupracujeme několik rokov, přesnější od roku 2006. A keď sa stretneme, tak sa navzájom smejeme, že preberáme jeden od druhého to najhoršie, čo v tom druhom je. To znamená, že sme nekompromisní, keď vidíme chybu, hneď tú chybu povieme, nedávame si obrúsok pred ústa. Aký bol Marián na tom stretnutí? No, byl myslím, že kritický úplne akoby na rovinu, ale ja s tým jasne nemám problém. Radšej vždycky, když mi človek řekne do očí pravdu, ja sa s tým vždycky smířím. Ja si o sobě nemyslím, že som nejaký bůh nebo něco, co by bol bez chyby, takže ja naopak jakoukoliv chybu od člověka, který má tady tyhle zkušenosti a vědomosti, vždycky ocením a naopak se vezmu k srdci, takže když jsem slyšel kritiku na moje slabiny, tak jsem věděl, o čem mluví a začal jsem si uvědomovat, že je to opravdu takový problém, jaký jsem si asi myslel. Takže já jsem rád, že takhle jakoby jednáme jakoby na férovku. No Milane, kritizovat je velmi jednoduché, dala je řešení na ten problém, který vlastně u teba viděl, nebo na ty problémy, které u teba viděl. Dal mi vlastně řešení, protože jako třeba největší problém je teďka u mě, že vzhledem k té postavě mám trochu horší zádové svalstvo a tak jsme si prošli tu techniku toho cvičení, jak já cvičím a on mi celou upravil, překopal a je to úplně jiný trénink, je to naprosto technicky precizní a je to trochu specifické, ale má to něco do sebe, ty svaly jinak cítím, teď jsem to trénoval asi po třetí nebo po čtvrté ten trénink a jsem spokojený. Je to úplně jiný přístup k tomu tréninku. Vždycky jsem tam spíš se snažil tahat velké váhy a teď jsem si uvědomil, že místo toho, abych například předklonu tahal 150 kg, tak mi tam stačí 40 kg. To bylo trochu pro mě zvláštní, ale cítím se teda
víc zmožený po té sérii než s tou 150. Stejně tak jsme ještě řešili třeba boční stranu deltového svalu, taky mi tam upravoval techniku a celkově je takový, je hodně precizní a to se mi líbí. No, ako pristupuje k tým novým tréningom tvoje okolie? No, zrejme museli byť chlapci a dievčatá v posilke veľmi prekvapení, keď zrazu zo stovky, zo 150 kg činky si prebehol na tú 40-50. Tak zatím to tolik lidí ještě nezaregistrovalo. Já cvičím v časy, kdy je tam nejméně lidí, ale já tady to nějak nevnímám to okolí. Já mám stejně dané sluchátka, přemýšlím sám nad sebou, soustředím se na sebe a zatím jsem asi neslyšel nikoho, akorát kamarád Pavel došel a díval se, jak jdu ty přítelí ze 40, říkal, ty vypadáš kůře, než jim do série mrtvého tahu s dvoustovkou. Takže, ale jinak nikdo se to pořádně zatím nevšiml, ale čekám, že se to asi objeví někdy z nějakého videa, že začnou lidi si všímat a možná komentovat, ale a tak každý na to může mít svůj názor, já to zkouším a zdá se mi to dobré, uvidím, co mi to přinese. No, já verím, že nájdete společně s Mariam tu cestu, která prinesie ti výrazné zlepšení formy a další pokrok. Marian už začal přípravu na soutěž v Žiline. V Žiline ho čaká Mozolani Pro Classic a premiéra na pro scéně. Kedy teba čaká úvodný trénink a začátek té přípravy na, povedzme, Mozolani Classic a tu amatérskou Olympiu? No, tak já víceméně jsem už tak pomalu začal tu přípravu, ale jakoby dieta se naplno spustí až od příštího týdne a vlastně budu se připravovat taky na Mozolani Classic. Takže bychom tam měli vystoupit jak Marián, tak i já. Ale ten hlavní jakoby vrchol je až o měsíc později Olympie amatérská. Takže já to Mozolány beru spíš takovou, řekněme, zkoušku formy. Takže nějaké ambice na vítězství. Nevím, zkrátka zkusím se tam připravit, uvidím, jaké to bude. A podle toho i Marián říkal, že vyladíme tu finálovou formu na Olympii, protože budeme vědět, jak bude reagovat to tělo. A budeme to moc použít vlastně dál, takže si myslím, že to bude takový dobrý test tady této sezóny. No, je to velmi dobré rozhodnutie. Je pravdou, že kulturista nemůže mať 4 týždne pred vrcholnou súťažou špičkovou formu, ale napriek tomu už veľa sa ukáže, tak? Přesně tak. Já si myslím, že já většinou bývám už býval jsem dřív i nachystaný víc týdnů před soutěží a myslím, že až zbytečně moc. Takže teďka, když to nebude úplně na doraz, tak si myslím, že za ten měsíc to bude potom dotáhnout. Myslím si, že bych asi nedokázal udělat 100% formu a o měsíc později zopakovat, to bych asi svalově nepodržel, ale zkusím předvést to, co nejlíp půjde, tak jak to Marian vymyslí. No Milane, ale víš, co se může stát? Nastupíš na pódium a strelí tě chlapci, kterých, keby si mal ty špičkovou formu, by si možno aj dal, nenalomí tě to psychicky trošku? Tak pro mě to bude pořád jen taková testovací soutěž, takže si myslím, že tohle mě nenalomí. Pro mě to bude takové, že si půjdu zazávodit, nemám žádné jakoby, nějak extra vysoké ambice, takže můžou být rádi, že mě porazí a můžu klidně přijít o měsíc později na to Olympiš, tam se může nominovat každý. Správně. No, přihlásit. Správně. Takže můžou přijít a můžou se potkat znova v té finální formě. Rozumím. Báli jste se s Marianem o tom, že v jaké kategorii by si případně mohl nastoupit? No, vypadá to, že asi budu do 100 kg, protože myslím, asi do 100 kg, protože mám pocit, že na Mozolány bude kategorie, tam je vlastně myslím nejtěžší kategorie nad 90, takže... Nad 95. Pokud se... Na 95, aha. No já si myslím, že budu na 95. Asi to tak bude vypadat. No, tak uvidíme. Na Olympii tam myslím, že 95, ne? Tam je len 90, 100 nad 100, tak? Aha, myslím, že áno. A tam by to mělo být. Aha, tam měla být tá stovka. Tam je cel tá stovka. No ale uvidíme, co to tělo udělá. Já vždycky, vlastně když jsem se chystal na poslední 2 roky na závody, tak jsem v dietě byl potom těžší než v předsoutěžním přípravě, takže uvidíme, jak ta forma, jak to teďka půjde. Měl jsem teďka takové lehčí období, kdy jsem si trošku odpočinul, protože mě čeká ta tvrdá náročná příprava, tak uvidíme, jak se ta váha pohne
jak to zareaguje. No, dúfajme, že ten trend, ktorý si naznačil v minulosti, sa potvrdí aj teraz, to znamená, tá váha porastie, respektíve nebude padať a forma sa bude zlepšovať. Ja dúfam, že to tak zostane, že sa nič nezmení. Tak vieš čo, ja zaklopem na drevo, aby to tak bolo. Zaklopil ja som. Taký. Hlavne, že by sa nezranil. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. V podstate to bol len taký úvod. My budeme sledovať tvoju prípravu na amatérskú olympiu. Buď prostredníctvom Mariana, alebo čas na časti zavoláme, alebo prostredníctvom videoklipov, ktoré sa budú objavovať na internete. Ja verím, že napriek tomu, že máš veľa priaznivcov, ale máš aj ľudí, ktorí ti neprajú, súťaž, ktorá sa blíži, či je to mozolaný klasik, alebo či je to amatérska olympia, ukáže, že tie tvoje ambície sú oprávnené. Ja verím, že tam nastúpiš vo forme, ktorá bude výrazne lepšia, ako si ukázal na poslednej súťaži, a že vlastne budeš spokojný. Spokojný bude Marian, spokojný budeš aj ty a spokojný budú aj tvoji priaznivci. Takže držím prsty, nech sa darí, prajem všetko dobré. Ja bych ešte bych chtěl pozvat všechny vlastně fanoušky, aby toho využili, že to bude soutěž tady v Žilině takového formátu a v Praze, aby se přišli podívat, protože to budou pěkné soutěže. V Žilině bude navíc, bude ještě stánek Amixu, mého sponzora, takže se tam určitě můžeme potkat a rozhodně si myslím, že by byla škoda jakoukoliv z těchto soutěží vynechat, takže věřím, že se tam všichni uvidíme a že se přivedu v takové formě, aby zase abych konečně vyhrál. Súhlasím, budú to veľkolepé súťaže, my sa určite ich zúčastníme, budeme ťa sledovať v zákulisí aj na pódiu. Správne si spomenul Amix, spoločnosť Amix je hlavným partnerom, alebo generálnym partnerom, alebo jedným z generálnych partnerov Mozolani Pro Classic. Takže vidíme sa v Žiline a určite sa vidíme v Prahe. Ďakujem pekne ešte raz. Také ďakujem pekne za rozhovor, Míse, ahoj.